Dnešní zápas bylo fajn, že jsme dokázali bojovat až do konce o výsledek. Mrzí nás, že jsme nedokázali v powerplay vyrovnat. Měli jsme tam nějaké příležitosti, plus potom nás mrzí ztráta puku a dostali jsme gól na 4-2, ale to je plus tohle zápasu, že až do 60. minuty jsme bojovali o výsledek. No ne, tak my celkově jsme měli málo střel, to musíme hodně trénovat ještě. Každému se líbí hrát před plným hledištěm i trenérovi, takže jasně, že mě to nakoplo a proto jsem byl rád, že jsme se dokázali rvát až do konce. Po každý byla jiná sestava. Jo, první zápas byly nějaké pozitivní věci, druhý zápas byl silný soupeř a dnešní den se klukům docela povedl. Jo, byli tam zase hráči, kteří hráli s námi poprvé a musím říct, že nás i zaujali. My jsme předem říkali, že máme teď vlastně 14 dní na to, aby jsme připravili tým na náš memoriál. Jo, to znamená, že teď se dohodneme do konce týdne, řekneme část sestavy, která s náma zůstává a pokračuje dál, protože například dva naši hráči odjíždí na reprezentaci. To znamená, že nám budou chybět dva útočníci, takže my máme zase prostor i třeba pro naše juniory, aby jsme zapojili. Když budeme přemýšlet, že třeba některým hráčům nedáme 3 zápasy, ale dáme třeba 2. Tento týden dojedeme svůj program, to je ten nejtěžší, musíme to hodně nabruslit. To znamená, pozítří nás čeká ještě dvoufázový trénink. Pak kluci mají v sobotu volno, v neděli máme dvouhodinový trénink na ledě a pondělí opět dvoufázové a pak už to přijde. Je to pořád ze zátěže, jo? Je to pořád přece začátek srpna.